Jonas, malé pneu, Matěj Kravčev, Tomáš Karvák, Martin Žiň, Adam Rauf, Vojta Polestník, Kuba Cetecký, David Kořínek a Jonáš Mixa. Tak, otočuje Kopenkou, kdo mluví jako první. 4-3-2 Matěj Kralčák s ním, Martin Žiha, dále 2-9-1, Adam Raufer a 25, to je Vojta Polesný. Počne Kopenko, 1-3-4, bez změn, co dál, 149, jsou nám jde, David Kořínek a 4-5-1, Tom Charvát. 2-2-1, 4-3-2 Matěj Kralčák s ním, 20, Martin Žiha. A teď tam bude boj. Do Tomsku bude rychlejší, stále to vypadá, že 2-9-1 na to. A Dalarofer